se disegnava, cioè parliamo di che boxing però. Tak to je. Ještě. Tak bude. To znáte. Bude si ti jako tam k těm barákům. Dobře, pojďte z toho zadku! Ať to letí tenhle. Hezký balón! Ježiš! On je rychlej ten kluk. Zeno! Říkal, že ho vymaže, vole, na tréninku. Výborně, Šeťo. A jedeme, jedeme dál. Bás, pojďte, pojďte. Když oni neběhají, pojďte. Čekni dál, tě to se podíval. Ale nechoď tam, bo hezká. Škoda, na svý. Dobře. Tam šlo, tam nezůstal. Jdem do toho balónu! Spadnou. A ten vůbec se zde ukázal. Ani tam. Ani. Točí.